Krásný den, vítejte u nového videa. Dneska je pátek a je před náma první adventní neděle v neděli. A my vyrážíme teď do města Andover, kde by večer mělo být slavnostní rozsvícení vánočních světýlek a stromečků. No a protože je to až večer, tak jsme se rozhodli, že ještě zajedeme se podívat na nějaký vánoční dekorace, možná nějaký vánoční dárky. A uvidíme, co se nám podaří objevit do našich oblíbených obchodů. Takže jsem se rozhodla, že vás vezmu sebou. Nemám v plánu nakupovat nic úplně jako extrémně, protože to budou už naše třetí Vánoce tady. A nejvíc jsem toho asi nakoupila loni a předloni, když jsme tady neměli vůbec nic. Ale uvidíme, co se nám podaří objevit a říká jsem si, že by vás to mohlo bavit. Takže vyrážíme. Jinak jsem se takhle krásně sladila do červený, jinak jsem celá černá a myslím si, že červená je asi se zlatou nejvíc vánoční barva a já ji miluju, což jde vidět, protože mám červený vlasy. Stal se vánoční zázrak. Objevila jsem tady takhle jehličí na tvoření věnců. Já jsem si strašně chtěla udělat věnec, ale u nás prostě nikde takovýhle jehličnany nerostou. Takže prostě jsem si ho nemohla udělat. Musela jsem si jedině objednat nějaký kit. Prostě z Etsy nebo tak a tam prostě stojí přes 30 liber, což mi přišlo zbytečný, protože všechno mám a jediný, co potřebuji, jsou ty větve. Takže jsem z toho nadšená. Balící papír. Marvelovský. Vánoční Marvel? Asi jo, nejsou tam vločky, nebo to je jenom to? No, asi není. To zklamání, když jsme přišli, že není vánoční. Tak už je asi 7:30 večer, jsme teď dorazili domů. Já se tady opírám takhle divně, abych tady měla světlo, tady máme podlinku světlo. A myslím si, že lov byl celkem úspěšný, koupila jsem i pár dárků, ale ukážu vám to asi až zítra, protože už je tma a jdem si dělat večeři, máme hlad. Takže my se jdem najíst a uvidíme se pro vás za vteřinu a pro mě za několik hodin. Tak dneska už máme sobotu a chtěla jsem vám ukázat, co jsme včera pořídili. Nakonec si myslím, že jsme toho koupili víc, než jsem měla úplně v plánu. Ale snažila jsem se vybírat fakt věci, které potřebujeme, které využijeme a co jsme třeba další dobu chtěli koupit. Dneska je venku úplně strašný světlo, takže jsem si to tady musela tak improvizovaně dát prostě co nejbliž oknu, aby šlo něco vidět. Takže se omlouvám za to pozadí, tady mi ještě běhají holky. Kupovali jsme nejenom vánoční věci, nebo nebyl to úplně můj plán, ale prostě narazila jsem na věci, které se mi líbí a které jsme věděli, že využijem. Kupovala jsem taky nějaký vánoční dárky, které tady ukazovat samozřejmě nebudu. Až na jeden, protože to jsem musela mamce říct, co jsem jí pořídila, protože jsem z toho měla strašnou radost.
A nebudem to už asi protahovat, ukážu vám, co jsme pořídili. Tak jako první věc, tady máme samozřejmě balící papír. Koupili jsme 5 rolí. Plus teda ještě jednu jsem si objednávala z HM-ka. To by mi mělo přijít někdy příští týden. Myslím si, že to je i zbytečně moc, že jich možná tolik ani nevyužijem, ale myslím, že už jich tam moc z loňska nemáme, takže nechci se dostat do toho, že budu na poslední chvíli schánět někde balící papír a navíc ještě bydlíme na vesnici, takže abych kvůli papíru jezdila do města, je pro mě blbost. Vždycky, když mi začne docházet, koupím jich víc a prostě je mám dokud je nespotřebuju a nevadí mi je používat třeba další rok znova. Koupili jsme jich teda 5 takhle rolí. Myslím, že jsme je koupili v Azdě a myslím, že jedno ve Velku a to je asi všechno. A mám tady teda takovýhle balicí krásný papír s cesmínou a jmelím. Úplně obyčejný, krásně kontrastní, ten se mi hrozně líbí. Pak tady máme takovejhle přírodní barvě hnědý se Santa Clausem. Hrozně se mi líbilo, jak je to malovaný a že je to takový jednoduchý. Mám tady i takový, který by se dal použít pro děti, i když žádný nemám, ale strašně se mi líbil. Se mi tam trošku odráží do světla, ale jsou tam takový malý tušňáčci. Pak jsem koupila úplně obyčejný takovejhle, ani nevím, jestli to bude vidět, ale jsou tam jakoby ježičci, veverky, myšky, takovej strašně hezký, obyčejný lesní hnědej. Já mám ty přírodní vzory prostě na Vánoce hrozně ráda, takže to u mě uvidíte často. No a pak si Martin vybral tady ten, protože miluje vánoční skřítka. A musím říct, že v Azdě měli úplně hromadu věcí s vánočníma věcma a s elfem vánočním skřítkem. Docela mě mrzí, že to samý neměli třeba se sám doma, protože to bych si rozhodně koupila. Ale aspoň jsem ušetřila. Nešla jsem tam úplně se záměrem koupit si nevánoční věc, ale našla jsem tam boty, které jsem scháněla tak 2-3 roky dozadu. Nebo ne přímo tyhle, ale prostě tenhle typ bot, protože já mám prostě hrozně ráda takovýhle typ bot, ale hrozně se mi líbily ty přesky, to úplně miluju na botách. A byla to moje velikost a byly tam poslední, takže jsem to brala jako znamení a byly zlevněný ze 60 liber na 35, což mi přijde docela fajn. Já jsem z nich nadšená a strašně se těším, až je unosím. Hrozně se mi líbí tady ten detail zlatý na těch podpacích. Jsou fakt boží a i na nohách krásně sedí a vypadají úplně krásně, takže i když jsem nechtěla, tak jsem si je nakonec vzala, protože nevím proč, ale nemůžu poslední dobu vůbec najít žádný hezký boty, které by se mi líbily. A pak když nějaký scháním, tak samozřejmě žádný neseženu, takže jsem si je brala, i když jsem je zrovna nescháněla. Tak pak jsem si vzala od Lee Stafford, nevím, jestli si to tak čte, nějaký leave-in treatment na vlasy, protože nemám nic do vlasů, když si je umyju. A jak mám ty vlasy fakt hodně dlouhý, tak se já si prostě půlku vlasů vytrhám z hlavy, když je mám mokrý a snažím se je rozčesat. Já vím, že to není úplně ideální a že se mokrý vlasy česat nemají, ale mě to prostě strašně vadí a když mi tak uschnou, tak jsou stejně zacuchaný a stejně si je vytrhám. Takže jsem si to koupila. Mělo by to snad i jako pomáhat nějak na růst vlasů. Nevím, původně to stálo 12 liber, což mi teda přijde úplně strašně moc. A já jsem to měla za 4. Tak uvidíme. No a pak jsme šli do Lidlu si koupit preclík a nějaký věci k jídlu, což jsem vám ukazovala včera, kdy jsme našli větvičky. Ty už jsme včera večer se sekali, dali jsme je ven do vody, aby nasáli vodu. Po těch větvičkách jsme šli do Poundlandu, kde se mimochodem občas dají taky sehnat úplně skvělý věci. A tam jsem právě sehnala věci, na prostě, které mi ještě chyběly na ten věnec. A to je tohle kolo. Nejsem si úplně jistá, s tímhle jsem to nikdy nedělala. Vždycky jsem měla takový slaměný, anebo takový plastový kola. A myslím, že dokonce jeden ten slaměný, a tím si právě nejsem jistá, protože jsem si vzala tenhle, mám schovaný někde nahoře z loňského roku, protože loni jsem ho někde, myslím, kupovala ten věnec nebo něco. A chytře jsem si to schovala na další rok, kdybych náhodou se nějak dostala k těm větvičkám. Každopádně jsem si to vzala jenom pro jistotu. Možná s tím vymyslím i něco jiného, což je paráda. Tohle stálo libru. Vlastně všechno, co teď budu ukazovat, je z Poundlandu a všechno stálo libru, což je úplně skvělý. Někam to mám dát. Pak jsem si vzala ještě drátek. Pak jsem si vzala šišky, protože
To je právě jediná věc, kterou díky tomu, že tady nejsou jehličnany, tak tady prostě neseženu. Taky jsme objevili nějaké věci našem oblíbeným TK Maxu, kde s Martinem vždycky něco zásadně objevíme. Vždycky. Prostě myslím, že se nikdy nestalo, že bychom odcházeli s prázdnou. Vždycky si tam kupujeme takovýhle mixy italského koření, který jsou úplně skvělý. Na salát, do špaget, na pizzu, kamkoliv a zrovna nám dochází, takže jsme vzali. Tak jsme taky potřebovali takovouhle skleněnou mísu. My jsme měli takový ty z IKEA, ale oni nemají takovej ten zesílený okraj. Takže se strašně rychle se prostě oprejskali, jedna se dokonce rozbila. A pak máme právě tady tu jednu od toho Pyrexu a ta, jak má ten zesílený okraj, tak se vůbec prostě, jak se vám prostě ošoupají ty okraje a omlátí, tak to se s nima právě neděje, protože ho mají zesílený. Takže ty jsou sice o něco dražší, ale můžu je doporučit. Tahle dokonce tady píšu, že původní cena je 10 liber, ale my jsme potom byli v Azdě a měli je tam za 4,5 libry a tady stálo 3,99, takže no, pak jsem si koupila, nejenom sobě, teda mám to i pro mamku tady. Tady ty Honey Roasted Almonds, které jsou úplně strašně, strašně dobrý. Já jsem se 4 balení. Vždycky je vozím i mamce do Čech, protože když jsem jí dala poprý, tak z toho byla nadšená. Určitě to mají i někde v Čechách a je to strašně, strašně dobrý. No pak jsem si v Lidlu vzala kaštany, který mám hrozně, hrozně ráda. Spousta lidí mi vždycky říká, že třeba ty kaštany nikdy neměli, ale oni jsou tak strašně dobrý. A vím, že se musí po koupení rychle sdělat, takže fakt do 3 do 4 dnů je budu muset udělat, ale jsou strašně dobrý. A já vždycky peču tak, že na nich udělám jakoby nožem křížek, aby vám nepraskly. A dřív jsem to dělala na pánvi, ale naučila jsem se to dělat v troubě, takže je prostě nařežu, dám je do trouby, nechám je tam asi 20 nebo 30 minut a potom je vyndám, dám je do misky, tu misku přikryju víkem, aby se vlastně napařily. Prostě kaštany jsou pro mě must have na Vánoce. A vždycky si vzpomenu na to, jak jsme je s tátou sbírali, protože v Chomutově, v zooparku, tak tam mají právě stromy, tam mají takovou alej a mají tam stromy právě tady těch jedlých kaštanů. A pamatuju si, jak jsme je sbírali a jsou strašně dobrý. No a jestli něco na Vánoce miluju, tak jsou to vůně. Já prostě miluju svíčky, miluju i voní olejíčky, vždycky jsem je pálila a neumím si bez toho představit Vánoce. A miluju klasický vůně z kořice, perníček a mám svoje oblíbence, hlavně u Jenky, kterým přijde, že mají jakoby nejvíc tý vůně, že opravdu jako provoní ten byt. A mám hrozně ráda taky vůně jakoby stromečku, prostě vánoční stromeček ve mně vždycky zbuzuje vzpomínky na dětství a na to, když jsem byla malá a měli jsme krásný Vánoce. Takže jsem si koupila tady ten esenciální olejček a je to borovice. Takže to jsem viděla, okamžitě jsem to vzala. Pak jsem si k tomu čuchla a fakt to voní strašně krásně, úplně i když prostě zavřu oči a čuchnu si k tomu, tak úplně cítím, jak kdyby tady přede mnou stál vánoční stromeček. Neznám teda tady tu značku, píšu, že je to vyrobený teda i v Anglii, což je fajn. A mám v plánu to právě používat, když nebudu pálit nějaký svíčky, tak do aromalampy, anebo třeba i do vany se dá nakapat pár kapek a máte z toho pak takovou vánoční lázeň. Fakt strašně krásně to voní. No a taky jsem měla v plánu si v brzký době pořídit nějaký nový skřipce. A zase prostě náhodně úplně jsem tam na ně narazila, hrozně se mi líbily tyhle ty. A musím říct, že ty skřipce jsou docela, oni jsou trakovový, nejsou plastový, což je skvělý. A jsou docela jakoby bytelný, takže si myslím, že by mohly vydržet. No a perličky a zlatá barva mi přijdou úplně prostě klasicky vánoční. Já je teda nosím po celý rok, ale na ty Vánoce mi to přijde takový, že to prostě ozdobí každýho a přitom je to úplně jednoduchá kombinace. Takže ty jsem tam nemohla nechat, byly úplně skvělý. Bylo tady teda, že byly ve slevě za 5 liber, ale netuším teda, kolik stály předtím. No jinak pak mi udělal radost Martin, který mi koupil náušnice, co se mi hrozně líbily. Zase je to nějaká značka, co úplně neznám, ale myslím, že už jsem ji někde slyšela. Doufám, že to zaostří, že to trošku půjde vidět. Jsou strašně krásný. S takovou perličkou, s hvězdičkama, s měsícem, přijdou mi úplně naprosto nádherný. A stejně jako s botama, málo kdy se mi líbí nějaký šperky, málo kdy si něco koupím. Ale tyhle se mi hrozně líbily, takže mám hroznou radost, že mi je koupil a myslím si, že si je na sebe asi vezmu i na štědrý večer, protože mi přijdou takový kouzelný a jak tam jsou ty hvězdičky vlastně, tady a tady, jsou takový dvě hvězdičky, tak mi to připomíná, když jsme byli malí a prostě pozorovali jsme
hvězdy na obloze, aby jsme viděli toho Ježíška na štědrý den. No, pak jsme v Poundlandu sehnali další úplně parádní věc. Sehnali jsme tam zlatý sprej, respektive dva zlatý spreje, mělo by to být metalický. Já už tady mám jeden zlatý sprej, který je teda větší a který teda byl o dost dražší. Takže nevím, jak tyhle budou kvalitní, jestli to bude držet. Píšou tady, že to je na stromečky, na šišky, na jehličí, na papír a na rámečky, na fotky. A vzala jsem si rovnou dva, protože se mi podařilo letos sehnat na Marketplace. Nějaká paní prostě dávala úplně zadarmo umělej vánoční stromeček. No a potom, když mi pro něj Martin jel, tak mi k tomu paní dala i celou takovou krabici plastovou s vánočníma ozdobama. Oni jsou plastový a některý už jsou takový trošku jakoby oškrábaný a některý jsou dokonce i stříbrný a já stříbrnou barvu na Vánoce moc nemusím. Takže jsem si právě říkala, že bych jim mohla vdechnout nový život, že je škoda je vyhodit. Takže jsem si koupila zlatý spreje a uvidíme, co s tím dneska vymyslíme a jestli je zvládneme nějak vylepšit, takže na to se těším. No a pomalu finišujem, takže v Azdě jsme pak sehnali takovýhle talíře dva. A musím říct, že jsem úplně nadšená. Oni jsou, je to jakoby asi nějaký plast. Jako cítím, že to je nějaký plast, ale takovej hrozně zvláštní. A vzali jsme je, protože zaprýstáli jednu libru. A zase nevím, jestli jsme měli nějaký neuvěřitelný štěstí, nebo prostě co se stalo. Ale my jsme takovýhle talíře prostě scháněli, já nevím, vlastně od té doby, co jsme tady. Když si třeba na narozeniny děláme dort, tak prostě to bude úplně skvělý. Je to dostatečně velký talíř a navíc i zdobný, aby se tam dal dát prostě dort. A když si na Silvestra děláme chlebíčky a jednohubky, tak jsme to vždycky spali na prostě klasický normálně jídelní talíř, ale nebylo to prostě ono, jako tohle prostě vypadá líp, no. Takže jsem vzala takhle dva. Vzali jsme teda červenou a zlatou, protože červená a zlatá jsou pro mě ty nejvíc vánoční barvy. Měli ještě stříbrnou. Tyjo, ty sleduju úplně kočku, jak vyskočila na strom, ale to je strašně rychle. Doufám, že tam neuloví nějaký ptáčka. Mám tu poslední dvě věci, co jsme koupili. A teď se tady za mnou plíží kočička oknem. A kouká na mě přímo kočka tady z okna. No, pořád tam na mě kouká. To je fešanda tady, co vždycky dáváme nějaký dobroty. Ale ona je docela vybíravá a radši si spíš sama loví. Ty na mě koukáš, ty na mě koukáš. Podně mě hypnotizuje těma svýma krásnýma očima. My teda úplně nemáme povoleno si jí brát sem dovnitř, ale občas v zimě jí sem vezmu, aby se trošku zahřála a dám jí něco dobrýho. No. Tak, jako další věc jsem vzala tematicky k tomu, co se teď událo. Tuhle svíčku od Yankee Candle. Jsem nějak dát, aby to zaostřilo. Je to teda Perfect Christmas, protože je to vlastně místo perfect napsaný jako tlapka. Je to strašně krásný, jak jsem viděla ten obal. A okamžitě jsem musela prostě jí vzít, protože mamka, která se nějako já prostě miluje zvířátka, miluje pejsky a kočičky. Ona, která se zařekla, že nikdy v životě nebude mít kočku a vždycky měla pejsky, tak má teď kočku, která se k ní dostala úplně neuvěřitelným způsobem. Každopádně prostě to jsem musela vzít. Musím říct, že teda mimo to, že má hezký obal, tak i hrozně hezky voní. Já neumím popisovat vůně, jako jestli mi něco nejde, tak je to tohle. Ale, a tady nikde žádný popis není, ale kdybych jí měla popsat, tak je to, já bych to popsala jako takový ty candy canes, lízátka s trošičkou peppermintu, ne úplně peppermintový, jenom tak lehoučce, že to tam prostě cítím a cítím i z kořici. Musím říct, že voní opravdu krásně. A možná se vrátím ještě sama pro jednu, protože voní fakt hezky. A je to nějaká Christmas Limited Edition. A je to teda ta Home Inspiration řada, která by teda měla být ne tak kvalitní, jak píšou lidi na internetu, ale z vlastní zkušenosti můžu říct, že jsem nikdy nepoznala a ani bych nepoznala rozdíl mezi tou klasickou Yankee Candle svíčkou a mezi tou Home Inspiration, takže. No a jako poslední věc, tady mám další úplně poklad, který se nám podařilo najít v TK Maxu. A jsou to tyhle nádherné skleničky.
Já teda moc alkohol nepiju, ale miluju takovýhle krásný zdobný skleničky na víno, miluju i skleničky na margaritu a tak. A takže si tam liju prostě minerálku, limonádu, vodu s citronem nebo něco. A úplně jsem je viděla prostě někde na vánočním stole. No a to by bylo všechno, to všechno jsme včera pořídili, kromě toho, že jsme kupovali ještě nějaký jídlo a tak. A musím říct, že jsem nečekala vůbec, že najdeme tolik krásných věcí, protože vždycky, když jsem šla do obchodu záměrně s tím, že jsem chtěla si koupit nějaký dekorace a nějaký prostě takovýhle věci, tak zásadně jsme nic nenašli. Takže doufám, že vás to bavilo. I když vím, že by asi bylo lepší sledovat někoho, kdo vám ukáže, co si můžete koupit v Čechách. Ale říkala jsem si, že přece jenom za prvý v Anglii, že je hodně Čechů, který třeba by se mohli inspirovat. Ale že třeba i vy můžete vidět, co zase seženu já tady v Anglii, můžete si to porovnat s tím, co je v Čechách a že to může být pro vás zajímavý. Takže děkuju, že jste se dívali. Děkuju za každý odběr, like, za to, když se kouknete na můj Instagram nebo na můj web. Doufám, že jste si užili první krásný adventní víkend, že už jste v té pravý náladě a uvidíme se zase u nějakého dalšího videa.